Ahoj, čili žrouti a ostatní gurmáni. Tak vás vítám u dalšího mňavozního videjka. Co pak tady dneska máme? Dneska máme zajímavé dobrudky. Dokonce, jak jsem se díval, tak asi budu úplně první, kdo to bude na YouTube takhle kloudně testovat. Mám tady liofilizované papričky od firmy Zaspeston Chili. Liofilizovaný, jakože to je sušený ve speciálním stroji, vysušený mrazem. A takhle, co já mám otestovaný, tak liofilizované věci, bylinky, ovoce, houbičky nebo cokoliv, tak je nesrovnatelně kvalitnější než běžné sušení, protože vlastně tam nedochází k vůbec žádné ztrátě aromatických částí a podobně. Naopak je to výrazně aromatičtější než běžné čerstvé plody, jo. Takže já jsem hodně zvědavý. Jednou jsem měl jednu liofilizovanou papriku, jsem měl, tuším, že to bylo na plechové hubě, a byla to zrovna moje oblíbená moruga, musím říct, že to mělo docela šmrnce, jo. A se takhlehle, jednou jsem ještě ochutnával kousek liofilizované karolíny obalený v čokoládě a to bylo zatraceně dobrý. A jaký papričky tady máme? Máme tady dvě papričky, určitě už je poznáváte. Habanero čokolád a moruga yellow. O, jen tak mi ochrom vůbec se nevěděl, že habanero čokolád taky někde popisujou jako Congo Black, jo. Člověk furt dovídá nové věci. Tohleto habanero by mělo mít papírově až kolem 470 tisíc. A moruga yellow, to je zajímavý, tam to udávají všude nějak jináč, jo, někde 900 tisíc, někde 1 400 tisíc a tak dále a tak dále. Necháme se překvapit. Samozřejmě tady ty papričky jsou opět, jak jsem dělal ty poslední, je to pozdní sběr. To znamená, že jsou, co se týká pálivosti, by měly být slabší, a co se týká chuťových vlastností, tak by měly být mnohem výraznější. OK, takže ochutnáme první. Když takhle čuchnu, tak to je klasická chili. Tak porovnám ze srandy ještě klasická chili vůně. A jo, je to rozdíl. Habanero je takový kořeněnější, je výraznější. A moruga by měla být pálivější, tak podle čuchu se javí jakoby taková jemnější. Taková svěžší, tohle je taková těžší paprička. Tak se necháme překvapit, uvidíme, co to se mnou provede. Konzistenčně je to gumové. A už to začíná pálit. A ta chuť, jo. Tak teda to vám řeknu. Na to, že to je jenom habanero, tak to má pálit až prase, jo. Tady mám nachystaný extrakt 200 tisíc, ale to ani brát nebudu. Já to mám 100% kolem 350-400 tisíc, pomalu to má, jo. Ta chuť je mnohem výraznější, mnohem aromatičtější. Ten pál je po okrajích jazyku, jo. No hrdle to nějak nepálí. Ale pálí to čím dál víc a docela výrazně. Má to kolem těch 350-400 tisíc, to má normálně. Jo, se teda divím. To je asi nejsilnější habanero čokolád, co jsem takhle měl. A mě to trochu nutí mírně si odsmrknout. A ta chuť, opravdu, když si vezmete čerstvý haba, tak tohle je výraznější, koncentrovanější, aromatičtější, zajímavý. Jako tohle to nakrájet, jo, do guláše, nebo tam, to dostaneš šmrnce jak prase, jo, to je pecka. No, já si vezmu
I když teda porovnám to teda, já tady mám nachystaný ten, ty dva extrakty, jeden má 200 tisíc, druhý mám nachystaný na 750 tisíc. To je hnus tohle, ale podstatně silnější, jo. To znamená, že skutečně to je 350 to má. A opravdu stále ještě, i předtím, než jsem vzal ten extrakt, tak vůbec mě ta chuť, nebo ten pál mě nevlezl do hloubky, pouze na jazyku. Je to jenom takový pál, je to pál, není to řezavý pál, takový příjemný haba pál, takže super. Takže teď se napravím chuť. Chuť troškou sejrá. Ty můžete se mnou rozvíkám pokuchat. Pokochat tady tou moruškou. Ukážu ještě takhle. Krasavci jen tak mimochodem na Facebooku, na svých stránkách Ducha Slepě Čelivany, tak tam mám, tam teď dávám taky fotečky. Takže kdo chcete fotečky, tak se můžete podívat blízka trochu líp. A pár detailů ještě tam mám taky napsaný. No a ještě si mírně odsmrknu. Že to je jako, a to je fakt dobrý, jo, tohleto. Fakt to je silně aromatický. Tohleto rozmixovat do omáčky nebo do něčeho, jo. Tak to má úžasnou chuť, jo. Úplně překvapilo, jak to je mnohem výraznější než čerství. Chuťově, myslím. Tak, a jdeme na morušku. Jdeme na ňu. Tupě pomalej, chutě taky pomalej. Už to začíná, už to jede, už nám pustil Pony Express, Piccoli Express. Taky to má to klasický morugovej pál, po celém jazyku, jde to do krku pěkně. Žádnej brutus. Ta chuť je taková svěží. Je úplně jináčí než čerstvá. Tady bych byl na štíru. A i pokud bych srovnal čerstvý haba a liofilizovaný haba, tak bych dal chuťově přednost liofilizovanému. A u té morug yellow, tak tam to je na stejno. Každá je v něčem jiná. Jakoby lepší. U podivu ani není tak strašně pálivá, to jsem čekal, že bude ostřejší. Musím si kousek zahryznout tady od konce. No, tady je ten pál jiný. A už to jede ještě víc. A je to tady taky výraznější, zajímavý, takže ty špičky nejsou tak ani chuťový, ani pálivé výrazný jak ten konec. No a teď už to pálí i na rtech, jo, pěkně, jazyk, hrdlo, všechno, paráda, klasická moruga yellow, není tam žádná ta brutální hořkost. Pál. No. Pál to má nějakej 700, bych řekl, srovnám to s tím milionkem, co tady máme. Jak vidíte, tak pěkně u toho posmrkávám. Není to nic pro slečinky,
Ale pro metrový tlačenky to je, ale není to nic pro začátečníky. Fakt mě to chutná, no. Opravdu mě to hodně chutná. Porovnáme s tím milionovým extraktem. Milion tady mám, to je jasný. Když srovnám ten rozdíl, fakt 700. 700, 750, 750 tisíc, 750 tisíc, jo, a, ale chuťově pecka, obě dvě vynikající, jo, já jsem spokojený, papričky úplně paráda, takže dá se říct, že to je taková náhrada čerstvých papriček v zimě, se teda takhle použít, je to mnohem lepší než klasický sušený, jo, to se nedá chuťově ani srovnat, to prostě nejde. Jako vypadá, že já si asi začnu taky podejzovat tady ty liofilizované papričky. Ještě mám dalších pár druhů, jo, takže čekejte ještě další, myslím, že tam mám nějaký Bismarcka, nějaký Chipotle, Karolinku tam mám, myslím, no uvidíme, budeme koštovat, ale moc dobrý. Liofilizace, mňam, mňam, mňam. Tak jo, děkuji vám za pozornost, děkuji vám za lajkování, za sdílení, za zvonečky a tak dále a tak dále. Podívejte se na můj Facebook, tam uvidíte i ty fotečky. Mějte se krásně a u příštího videa se s vámi těším. Ahoj!